jaký má problém? Jsem styly jelen. Vánoce jsou bez dárků, jen nic všední den. Nebo jsem si to aspoň myslel, že bych se mýlil? Ne, určitě jsem měl pravdu. Srdce, proč se tak třesem? Jo, trága je to, strom, symbol nám spad. Santa to zavinil, zlacenej humbuk má rád. A kdyby dárečky mi neodpíral, na svoje hloupý chování pozor bych dal. No, to je špatně, že jo? Co pak můžu vinit někoho jiného z toho, že zlobím? Způsobil jsem škodu na majetku a rozesmutnil sestru. Já odehnal jsem svoji tyly, byl jsem zlej. A svý další mínus, Greene, neproklínej. Nejhorší částí Vánoc je chvilka, který litujem. Já nedostal, co jsem chtěl, a co měl jsem, ztratil jsem. Jestli někdo poslouchá, hodila by se mi pomoc. To se mi dneska nestalo. Můj plán čert vem.